Říkali jí ledová královna, ne proto, že by její srdce bylo nedostupné a chladné, ale protože byla vynikající krasobruslařkou, která jen velmi těžko hledala na ledě konkurenci. V 60. letech patřila mezi ty nejzářivější hvězdy československého sportovního nebe. Jmenovala se Hanka Mašková. A přestože její život utnula v době její největší slávy autonehoda, ona se za svůj krátký život dokázala nesmazatelně zapsat do historie zimních sportů. Narodila se 29. září 1949 v Praze. Její maminka Marie se živila jako kuchařka a celý svůj život si sebou nesla ohromnou tragédii, která ji ještě před narozením Hanky potkala. Jejím prvním manželem byl technik Jan Kubata. Na první pohled se jednalo o celkem obyčejného muže. Nikdo z jeho okolí netušil, že hluboko uvnitř sebe schovává démony, které se s každým dalším dnem snažili dostat ven. Sám trpěl několika duševními poruchami, ale v té době ještě medicína na tom nebyla tak dobře, aby je dokázala úplně potlačit nebo léčit. A navíc mu byl objeven na mozku nádor, který citelně narušoval jeho už tak křehkou psychiku. Vše vyvrcholilo v roce 1946, kdy Marie odešla do lékárny, aby manželovi pořídila potřebné léky. Zatímco on byl s dětmi sám doma, vzal do ruky kladivo a obě jim umlátil, zabil. Údajně spouštěčem celé akce byl pláč nejmladšího syna. Starší Marušce tenkrát bylo 6 a mladšímu Janovi pouhých 6 měsíců. Po svém činu vzal provaz a oběsil se. Pro Hančinu matku byl návrat domů otřesným šokem, samozřejmě. Po němž na dlouhou dobu skončila v léčebně. Shodou náhod v té době potkala i svoji první lásku. Vrchního v hotelu Paříž Josefa Maška. A ten se zhroucené ženy ujal a snažil se jí co nejvíce ulevit v jejím trápení. Výsledkem bylo to, že se oba v roce 1948 vzali a krátce na to se narodila Hanka. Díky svému zážitku její maminka po celý život nespouštěla z očí, hlídala každý její krok a život jí plánovala snad minutu po minutě. A ke krasobruslení jí přivedla vlastně náhoda. Byla totiž velmi svéhlavé dítě, které odmítalo chodit ráno do školky. Tatínek to vyřešil tenkrát elegantně a místo toho, aby jí nutil k něčemu, do čeho se jí stejně nechtělo, tak jí raději bral na stadion Štvanice, kde spolu bruslili. A právě na Štvanici tenkrát každé ráno probíhaly tréninky mladých krasobruslařek a netrvalo dlouho a Hanka se v nich viděla. A v té době na led často chodil i trenér Karel Glogar, který se snažil mezi desítkami dívek najít nějaký výjimečný talent, kterému by mohl svůj čas a zkušenosti věnovat. A malá energická holčička ho okamžitě zaujala a on si ji vzal pod patronát. A jak už to u podobných sportů bývá zvykem, nebyla to žádná legrace. Celá rodina vstávala v podstatě uprostřed noci, aby dcerku dopravili poslední noční tramvají na stadion. Ona jela vlastně první denní tramvají a opilci se vraceli z flámu. A po tréninku ještě do školy. Její maminka byla sice spokojená s tím, že si Hanka našla koníčka, který jí baví, ale zároveň na ní velmi tlačila. Nechtěla, aby jen bruslila, ale aby byla na ledě tou nejlepší z nejlepších. A zároveň, aby ve škole patřila mezi premiantky. Učení naštěstí nebylo žádný problém, neboť děvče se učilo velmi dobře a rádo. Ani odpoledne však neměla čas na to, aby vyběhla ven do parku a hrála si se svými vrstevnicemi. Většinu času jí zabral balet, hra na klavír, anebo studium cizích jazyků. Dětství tedy vystrkovalo své růžky jen nenápadně a ve chvilkách, kdy si toho nemohla všimnout přísná maminka. Tlumočnice a překladatelka Dana Hábová, která s ní sdílela učebnu jazyků na Maškovou, zavzpomínala pro server iDnes.cz takhle. Vzpomínám si, že si při výuce četla pod lavicí pohádky, působila trochu dětinsky, ale zřejmě na ně jindy v jejím nabitém programu nezbýval čas. Svých prvních závodů na ledě se účastnila už v 8 letech a v té době nikdo nijak nereguloval věk sportovců, takže nebylo problém, aby se účastnila i závodů, které byly primárně určené
jiným věkovým kategoriím, to znamená starším. Takže hned ve svých 10 letech startovala na mistrovství světa dospělých. Zásadním se pro její kariéru stal rok 1963. To už cvičila pod svojí trenérkou Mílou Novákovou, která ji dovedla během její kariéry k nejedné významné medaili. Toho roku se rozhodovalo, kdo bude vyslán na zimní olympijské hry, a Hanka se stala favoritkou. Nakonec si na nich ve svých 14 letech vybruslila 15. místo. Krásné 15. místo. Dokázala s přehledem opanovat každý led, na který vyjela. A v následujících rocích se stala 5x mistryní Československa v krasobruslení. V roce 1967 pak získala 2. místo na mistrovství Evropy v jugoslávské Ljubljani a na zimních olympijských hrách, které se konaly jen o rok později ve francouzském Grenoblu, skončila 3. Vrcholem její kariéry se pak staly olympijské hry ve švédském městě Västerås, kde okouzlila celou porotu a ta jí přiskla bez rozmýšlení ten nejvyšší stupínek. Hanka předvedla naprosto dokonalou jízdu za zvuku Vltavy, skladatele Bedřicha Smetany. A celý sál, stadion měl po celou dobu jejího výkonu zatajený dech. Sie hält seit 4 Jahren den tschechischen Meistertitel und trainiert wird sie von Professor Kudelka. Doppelflip. Doppelakko. Jetzt fällt dir ein Stein vom Herzen. Doppellutz. Doppeltonloop. Doppelter Rittberger.
to benutzt. Tehdejší sportovní komentátor Miloslav Holman na ní zavzpomínal ve své životopisné knize S mikrofonem za sportem takto. Měla vždycky smutné oči, i když se smála. Měla trému, možná větší než jiné závodnice, ale její talent z ní udělal kamarádku štěstí a to jí pomohlo až na ty nejvyšší trůny. Zatímco byla na vrcholu své profesionální kariéry, uvnitř začínala být den ode dne prázdnější a zoufalejší. Možná jí dohnal nedostatek lásky a vřelosti, které vlastně od maminky nikdy nedostávala. Postupně doháněla v okamžicích, kdy byla sama i své dětství. Podle jedné z jejich mála kamarádek se jí přiznala ve svých 15 letech, že si po večerech konečně má čas hrát si se svými panenkami. Stála na důležité křižovatce svého života. Buď se bude dál naplno věnovat sportovní kariéře, anebo popustí uzdu svým pocitům a najde konečně to, co jí chybělo nejvíc, lásku. A jak se zpívá v mnoha písničkách, ta nakonec vítězila. Hanka byla velkou faninkou Karla Gotta a zatímco nic jiného nestíhala, na jeho koncert si vždy dokázala udělat čas. A právě na jednom z nich potkala i svého osudového muže, Jiřího Štajdla, který byl v té době už veleúspěšným textařem. Toho představila své trenérce, která na jejich první setkání zavzpomínala pro server Lidovky takhle. Využila jsem toho a řekla mu, jste její první láska. Postarejte se, aby ta láska byla hezká. Vím, že pro ní nejste mužem na celý život, ale má vás moc ráda. On sklopil oči a pravil, že ji má taky moc rád. Což se jaksi naplňovalo. On, ač byl známým bon vivánem, se podle svých přátel po boku Hanky uklidnil. Okamžitě se do sebe zamilovali a začali trávit společně veškerý volný čas. A jelikož jejich pracovní prostředí nebylo úplně kompatibilní, odnášela to hlavně ona. Do noci vysedávala s Jiřím po barech a běhala po koncertech, takže se ráno budila unavená a nezvládala svoje tréninky. Její trenérka Míla Nováková na tu dobu vzpomínala v jednom rozhovoru následovně. V přípravě na další sezonu začala chodit na tréninky unavená. Taky říkám, to nejde. Ty tady v 6 ráno při povinných spíš, musíš bruslit, abys obhájila evropský titul, seš mistryně Evropy. Hanka totiž chodila domů pozdě, bylo na ní vidět, že je unavená, nevyspala. No jo, odvětila. Když s ním po představení nepůjdu já, vezme si do baru nějakou jinou slečnu. Bála se toho. Možná byla ještě trochu naivní, ale velmi inteligentní. Její štěstí nejvíce leželo v žaludku přísné mamince, která se rozhodla udělat cokoliv, aby vztah ukončila. Na dceru vyvíjela ustavičný tlak, který ji nervově natolik deptal, že začala užívat léky na uklidnění. A to do takové míry, že se jimi předávkovala a přivolaná ambulance jí musela vypumpovat žaludek. V roce 1969 se zúčastnila světového šampionátu a před samotným závodem se necítila ve své kůži. Matka ale trvala na tom, že na led za každou cenu musí. A zároveň dala prášky na uklidnění, které ale na bruslařsku zapůsobily mnohem silněji, než měly. Takže během samotné jízdy vůbec necítila nohy a nebyla skoro schopná skákat. Přesto skončila na 3. místě, které jí ale nebylo dost dobré. V koutku duše začala uvažovat o tom, že s kariérou krasobruslařky sekne. A nakonec jí v tom rozhodnutí podpořilo zranění, které si způsobila těsně před mistrovstvím světa v americkém Colorado Springs. A ona musela účast na mistrovství světa zrušit. A to byl ten okamžik, kdy se rozhodla postavit své nemesis podobě matky. Vzala brusle a symbolicky je hodila do hlubokých vod místního jezera. Jejím rozhodnutí podpořil Jiří Štajdl, který se těšil na to, jak se jejich vztah díky tomu, že budou konečně většinou času spolu, upevní. Opak byl ale nakonec pravdou.
Hanka dostala nabídku do Spojených států, aby tady jezdila v zimní revue Holiday on Ice a přijala ji. A její vztah se Štajdlem byl tedy v troskách. Problémem bylo, že zatímco ona se s rozchodem vyrovnala, i když to pro ní nebylo snadné, Jirka to bral jako přechodnou záležitost. Krasobruslařku totiž opravdu a z celého srdce miloval. A navíc nebyl zvyklý na to, aby dostával košem. Bylo to období, kdy začal hodně pít a lidé v jeho okolí o něj začínali mít strach. A Mašková si zatím ve Spojených státech náležitě užívala volnosti a hlavně odloučení od matky. Poprvé v životě mohla být sama sebou a věnovat se věcem, které měla ráda. A mezi ně patřila i rychlá auta a šílená jízda po amerických silnicích. A právě tenhle koníček se jí stal osudným, když si pořídila super rychlý vůz Opel GT. Na velikonoční svátky roku 1972 se vypravila se svojí kamarádkou a kolegyní z té revue na ledu z Holiday on Ice Květou Celfovou do Francie. V Paříži se účastnili jednoho ze slavnostních večírků. A po cestě zpátky se počasí z ničeho nic zbláznilo a silnici začaly bičovat neprůhledné závoje deště. Hanka se stihla ještě smilovat nad promoklým stopařem a pak pokračovala v rychlé cestě. Bohužel přehlédla nákladní automobil, který ukončil její mladý život. Celfová i stopař skončili ve vážném stavu v nemocnici, ale nehodu se jim jako zázrakem podařilo přežít. Zajímavostí je, že jen několik dní před osudovou cestou si Hanka nechala udělat horoskop. A ten jí výslovně varoval před jakoukoliv cestou právě v období Velikonoc. Podle jedné z kamarádek prý dokonce otevřeně žertovala o tom, že tohle bude ten den, kdy zemře. A tím se stal opravdu vědmou vyvěštěný 31. březen 1972. Smrt Maškové zasáhla celý sportovní svět. Kdo ale situaci nesl mimořádně těžce, byla její maminka, která toho osudového dne přišla už o svoje třetí dítě. Uzavřela se do sebe, až do své smrti chodila po světě jako tělo bez duše. Když se o smrti své lásky dozvěděl Jiří Štajdl, zhroutil se mu celý svět. Pořád totiž tak nějak podvědomě doufal, že se jeho vyvolená k němu vrátí. Teď už ale věděl, že se to nestane. Začal pít ještě více než předtím a po restauracích začal vyprávět, že by bylo nejlepší, kdyby umřel. Několikrát se zmínil i o tom, že nasedne do auta a všechno to trápení ukončí stejně, jako to udělala Hanka. A v té době netušil, jak moc blízko pravdě jeho slova jsou. Problémem totiž bylo, že alkohol se stal naprosto běžnou součástí jeho života, kdy zvládl vypít několik panáků vína nebo piva a pak usedl za volant svého vozu, aby ještě rozvezl více opilé kamarády po jejich domovech. Všichni tušili, že to nemůže dobře dopadnout. Nikdo ale nečekal, že k tomu dojde tak brzy. Toho osudného večera nenasedl Jiří Štajdl do svého Renaultu 17 sám. Jela s ním i jeho nová přítelkyně. Cílem cesty byl rodinný dům v Jevanech, kam jeli navštívit Jirkovi rodiče. K ním ale už nedojeli. Na křižovatce u Říčan, vedoucí na kolovraty, proti ním vyjel nákladní vůz. V tom okamžiku jel Renault více jak 100 km v hodině a řidič špatně odhadl svoji situaci. Domníval se, že když ještě zrychlí, tak mezi nákladňákem a svodidly v pohodě projede. Bohužel tentokrát šlo o centimetry. Jakmile škrábl nákladní vůz, ten ho odhodil na svodidla a Jiří Štajdl nad automobilem ztratil kontrolu. Zatímco spolujezdkyně skončila na zadních sedadlech, on byl vymrštěn z auta přímo na kovová svodidla lemující silnici, kde okamžitě zemřel. Pouhý rok a půl po smrti své osudové lásky. Téměř okamžitě se vyrojily nejrůznější fámy a konspirace o tom, jak se někomu povedlo rafinovaně zamilovaný pár zprovodit ze světa. Ale skutečnost byla mnohem prostší. Byla to náhoda. Už po evropském šampionátu ve Vesterasu střídá profesora Koudelku zkušená trenérka Míla Nováková. Na jihlavském soustředění zkouší Hana Mašková pod jejím vedením novou volnou jízdu.
Na Hanku měla velký vliv maminka. Rozhodovala o mnohem, o tom, jak má Hanka chodit učesaná, jaký bude mít na závodech kostým, nezřídka se pletla do řemesla i trenérům. Na mistrovství Evropy v Garmisch-Partenkirchenu v roce 1969 jede Hanka velmi náročnou novou volnou jízdu na hudbu Gershwina a Dvořáka. Od prvních pohybů na ledě je však cítit, že není ve své kůži. Dojede s vypětím všech sil, přesto skončí druhá. Po závodě se paní Mašková přizná, že své dceři, která měla velkou trému, dala před jízdou silné analgetikum. Hana Mašková je však mladá, atraktivní žena, která chce stále více žít svým životem. Po jednom z koncertů divadla Apollo se seznamuje s textařem Jiřím Štajdlem. Brzy z tohoto vztahu vzniká její první velká láska. Je usměvavá, bezstarostná a asi vůbec poprvé doopravdy šťastná. Objevuje nový svět, svět úspěšných lidí a jiného prostředí, než ve kterém se dosud pohybovala. To se však příliš neslučuje s řeholí špičkové sportovkyně s časným vstáváním a usilovným tréninkem. My jsme byli děti, no a najednou se z nás dali dospělí. Museli jsme se zbouřit proti učitelům, i trenérům, i rodičům. K jejich nemilosti samozřejmě. Ale musí to tak být. V té době v Praze hostují Lední reví. Hanka je jejich nadšeným divákem a uvažuje o odchodu do některé z nich. Krátce na to se Hana Mašková na jednom tréninku ve švýcarském Winterthuru při pádu velmi bolestivě zranila. Zanedlouho po této nepříjemné události se konalo mistrovství světa v Colorado Springs. Hanka Mašková startuje. Bolesti stále přetrvávají. Po 4 povinných cvicích odstupuje ze soutěže. Při důvěrném rozhovoru se svou trenérkou paní Mílou Novákovou oznamuje, že už chce skončit se závoděním, že má ráda Jirku Štajdla a že by chtěla začít nový život. Ještě tentýž večer bere své brusle na povinnou jízdu a hází je do jezera za hotelem Redmoor. A pak mají události rychlý spád. Hanka podepisuje smlouvu do Lední reví Holiday on Ice. České noviny a politicko-sportovní bosové strnou pokřik a ptají se, zda má na to vůbec právo. Ale dolary, určené jako odstupné pro stát, nakonec vítězí. O mistryni Evropy a krásnou ženu ověnčenou řadou sportovních úspěchů je v reví ohromný zájem. Hanka se přes noc stává její hvězdou. Objevuje zase jiný svět a tento svět objevuje ji. Při všech vystoupeních sklízí nadšený potlesk. V tehdejším Československu uspořádá Holiday on Ice 23 představení, která navštíví více než 250 000 diváků. Život v reví má ale i stinné stránky, neustálé cestování a únavu z velkého počtu vystoupení. Hanka stále raději jezdí v silných a rychlých autech. Je to jediné místo, kde si odpočine a kde se může svobodně rozhodnout, kdy a kam pojede a dokonce jak rychle. Přichází osudná noc 31. března 1972. Francie, silnice z Tours do Poitiers. V obci Vouvray československá krasoprůslařka Hana Mašková při autonehodě zahynula. Bylo jí 22 let. Byla to ztráta nejen pro nás, jako pro kamarády, pro přátele, ale byla to hlavně ztráta pro bruslení a pro bruslení světové. Hrobě Hany Maškové na Vyšehradském Slavíně bývají často čerstvé květiny. Na některé lidi, a ona patřila mezi ně, se nezapomíná.